A v tématu budeme pokračovat s dalšími hosty. 360 jsou s námi, byť na dálku. Bezpečnostní analytik Jiří Bojáček, vítejte. Dobrý večer. A někdejší ministr zahraničních věcí Cyril Svoboda, i vám dobrý večer. Dobrý večer. Nejprve obecně váš komentář k té české iniciativě dělostřelecké munice pro Ukrajinu ze zemí mimo Evropskou unii. Je to úspěch české diplomacie, pane Svobodo. Připojí se 15 států, Nizozemsko přispěje 2,5 miliardy korun, zapojí se i Francie. Jak vy to vnímáte? No, je to úspěch, to je dobře. A teď je důležité, aby se také tento projekt realizoval, protože, jak je vidět, je potřeba sánět zbraně i mimo Evropskou unii a také je možné, že možná některé státy se budou bát prodávat zbraně, protože se nebudou chtít si rozladit vztahy s Ruskem. Ale iniciativa je to dobrá, takže jen do toho a doufáme, že se podaří. Pane Vojáčku, váš komentář na stejné téma? Tak v západních sdělovacích prostředcích v posledních hodinách koluje informace, že vlastně celá ta iniciativa vzešla spíše z Berlína než z Prahy a že berlínská vláda požádala Českou republiku, aby celou tu věc vlastně vzala na sebe. Ať je to tak nebo onak, tak přesně jak říkal pan doktor Svoboda, je to mezinárodně politicky velice významná iniciativa. Už to, že se o ní píše v zahraničních médiích, že se o ní mluví v Bílém domě, v Elizejském paláci, je pro Českou republiku velice významné. Nákup a dodání munice by podle premiéra Petra Fialy měly proběhnout v následujících týdnech a měsících. Ten timing, ten termín, kdy Ukrajina potřebuje zbraně jako sůl, týdny či měsíce, je to v pořádku ten časový úsek, nebo by to mohlo být pro Ukrajinu pozdě, pane Vojáčku? Jestli mám správné informace, tak celá ta iniciativa je hnána kupředu maximální rychlostí, tak aby skutečně Ukrajina dostala tu munici co možná nejdříve. Z tohoto pohledu samozřejmě není, co by bylo možné udělat více. Předpokládá se, že někdy v březnu, v dubnu, až začnou další odvody do ruské armády. Ruská armáda odvádí odvedence dvakrát do roka v zimě a na jaře. Tak vlastně začne nějaká další velmi větší ruská ofenziva, která bude chtít se probít na území z území, která byla vlastně v posledních týdnech, v posledních měsících dobyta, to znamená Bachmut, Avdiivka a tak dále. A v tu chvíli už by bylo ideální, kdyby Ukrajina minimálně tu dělostřeleckou munici měla k dispozici. Všechno, co o tom zatím víme, naznačuje, že by v té době již jí mít měla. Pane Svobodo, prosím, co říkáte na ty závěry onoho summitu o pomoci Ukrajině, který svolal prezident Macron? Je to něco, z čeho může mít Ukrajina radost, nebo z vašeho pohledu Ukrajina mohla čekat víc, mohlo se stát víc? Tak vždycky mohla Ukrajina čekat více a možná, že i čekala více. Nicméně, co je důležité, je, že pokračuje sjednocený postoj Evropské unie a Severoatlantické aliance. To je ze všeho nejdůležitější, že nedochází k nějakému rozklížení. Takže teď je potřeba, jak jsme řekli, napnout cíly, to víte, sehnat zbraně, znamená taky sehnat vhodné zbraně, vhodné náboje pro zbraně, které jsou na Ukrajině, takže velký úkol to je. A politicky je nejdůležitější držet při sobě a to se zatím daří přes všechny možná kritické poznámky a rozdílné názory i v rámci platformy V4, zkrátka Evropská unie a na to drží pohromadě. No a co se týče těch závěrů V4, dá se říct, že Petr Fiala a pan Tusk, dejme tomu nějak v uvozovkách, postavili do latě dvojici Fico Orbán, nebo o tom prostě nemůže být řeč, že se shodli na tom, že na tomhle se neshodnou a musí hledat nějaký průsečík v těch tématech, která třeba nejsou tak kontroverzní, ale důležitá pro V4, že prostě neexistuje pouze válka na Ukrajině, ale i další důležité věci. Tak pokud jde o V4, to je platforma, to není organizace a určitě premiér Fiala ani nenapravil, ani neumravnil, ani nezměnil postoje Roberta Fica nebo Viktora Orbána. Oni své názory řekli, podle mě nemůžeme říct, jsme šokováni, protože oni řekli to, co se dalo očekávat. Ale jsme sousedi, jsme si souzeni a je důležité naslouchat argumentu všech stran. Nejhorší ze všeho je odsoudit druhého, říct, to je přítel Rusů nebo to je
já nevím, přítel Američanů a nebavit se s ním. To znamená, že na každém argumentu je něco vážného, co se má vzít do úvahy. Důležité jsou skutky. A zatím ani Slovensko, ani Maďarsko nerozložilo jednotu, ať už Unie nebo Severoatlantické aliance. Takže retorika mi nevadí, jsou důležité skutky a zatím se nic takového nestalo. Pane vojáčku, i vás se zeptám na ten summit o pomoci Ukrajině. Co dobrého z vašeho pohledu přinesl, jestli přinesl něco dobrého? Myslím si, že přinesl jednu poměrně v médiích opomíjenou věc, která probublala v posledních hodinách, a to, že francouzští představitelé mluvili tak jaksi na půl úst o tom, že by mohli na Ukrajinu poslat svoje vlastní vojáky. Pan prezident Macron to sice svým způsobem dementoval, ale vůbec nevyloučil, že by tam mohli působit jaksi členové francouzské armády na ukrajinském území, jakožto nějaký poradci, jakožto například lékaři a podobně. To je, si myslím, překročení velké červené linie. Kdybychom si řekli třeba před rokem a půl, že na ukrajinském území budou vojáci, skutečně vojáci členského státu Severoatlantické aliance, tak by to bylo něco naprosto, naprosto neuvěřitelného. Teď vlastně s tím, jak Rusové postupují, tak se zdá, že západní pomoc nabývá konkrétnějších obrysů, a tohle to si myslím, že bude téma, které se bude ještě velmi, velmi probírat, protože od toho, aby přišli na Ukrajinu nějací vojenští lékaři nebo chemici, k tomu, aby tam přišly bojové jednotky, už je skutečně jenom krůček, minimálně v pohledu z Ruska. Takže jako vzkaz do Moskvy, to, že prezident Macron řekl, že to sice teď není na pořadu dne, ale do budoucna to rozhodně nevyloučil, byť nepotvrdil, bylo to takové zvláštní to vyjádření, tak do Moskvy je tohleto velký silný vzkaz podle vás? Podle mě je to naprosto přelomový vzkaz, který určitě Kreml zaznamenal, a dokážu si představit, že v příštích hodinách uslyšíme mluvčího Peskova velmi halasně proti tomu protestovat. Pane Svobodo, vidíte to stejně, že tenhle ten vzkaz prezidenta Macrona, kdy úplně nevyloučil nasazení francouzských vojáků na území Ukrajiny, může být přelomový? Tak já to na rozdíl pana vojáčka vidím opačně. Já myslím, že to nedopadlo dobře a že to nebyl mý pokračování. Já řeknu důvody. Četl jsem si teď francouzské zprávy a na francouzské politické scéně není nikdo, opakuji nikdo, kromě premiéra, který ale je mužem prezidenta, kdo by vůbec vyjádřil pozitivně na to, že by podpořil ten návrh. To znamená, že Macron narazil doma naprosto natvrdo od levice přes pravici, úplně od všech. Všichni říkají ne, ne, ne. Zároveň Evropská unie není jediný stát, opakuju, není jediný stát, který by řekl, my zatím stojíme a tento plán podporujeme. On ten Macron to potom bral trochu zpátky, říkal, jde o to, že nemůžu nic vyloučit. Já myslím, že on chtěl říci, že Evropa bude z toho schopná, i kdyby Spojené státy nebyly zapojeny, ale podle mě si to nepředjednal nikde, řekl to jako výstřel a teď narazil všude a já jsem překvapen, že ani ve Francii není nikdo, kdo by aspoň trochu podpořil v tom návrhu. A pane Svobodo, ta slova Roberta Fica, na které možná Emmanuel Macron reagoval, tak to byl výstřel do tmy, střelba od boku, nebo to Robert Fico myslel naprosto vážně? No, Robert Fico mluví především ke svým voličům a drží svoji línii. Říká, že je potřeba jednat a zastavit vývoz nejenom zbraní, ale i vojáků. Takže on v tomhle tom neuhybá, to je jeho dlouhodobý postoj a já myslím, že má také podporu na Slovensku, ale důležité, znovu opakuju, je pořád držet soudržnost mezi spojenci. Já myslím, že Macron to zkusil. Vystřelil z Aurory, ale on bohužel nedotahuje tyto myšlenky dál, tak já mám obavu, že tímto výrokem celá iniciativa končí. Uvidíme, možná se mýlím já, ale byl jsem překvapen, že jsem nikde na serverech nenašel nikdo, kdo by řekl, ten nápad to Macrona, to je dobré. No a reakce na Roberta Fica, to myslím, že jenom je tak, jako patří k věci, ale na podstatě se nic nemění. Pane vojáčku, jak má vlastně ona laická veřejnost, která bezmezně podporuje Ukrajinu a absolutně odsuzuje tu ruskou agresi na území Ukrajiny,
vnímat to, že se budou schánět zbraně někde ze zemí třetího světa. Evropská unie prostě nemá dostatečný arzenál na to, aby ze svých zdrojů mohla Ukrajinu podporovat, a je to vzhledem k vývoji války velmi špatná zpráva. Je to přesně tak, jak říkáte. V našem oboru se říká, že evropské zbrojovky po skončení studené války upadly takzvaně do hlubokého míru. To znamená, všechny ty linky na výrobu munice, zbraní, výzbroje, tanků, letadel, všechno to bylo rozebráno. A ty výroby v současné době v posledních letech byly minimální. I vzhledem k tomu, že na to se vlastně v posledních 20 letech profilovalo spíše jako organizace, která vysílá vojska do expedičních operací, kde přece jenom tolik té dělostřelecké munice nebo tanků prostě nepotřebujete. V současné době, kdy vlastně vidíme renesanci těžkých zbraní, jako jsou bitevní vrtulníky, jako jsou nově bitevní drony, tanky, dělostřelectvo, tak vlastně evropský zbrojní průmysl těžce zase najíždí na tu starou bývalou výrobu velkého množství munice. A vzhledem k tomu, že Ukrajina tu munici potřebuje mnohem rychleji, tak samozřejmě je logické, že se evropské země dívají do zemí, jako je Turecko, nebo ano, jako je Jihoafrická republika, nebo Jižní Korea. Bezpečnostní analytik Jiří Vojáček, děkujeme, a děkujeme také Cyrilu Svobodovi za to, že byli hosty 360. Hezký večer. Hezký večer. Také děkuji.